Mé jméno je Jakub Inger, jak už bylo řečeno. Jsem tu dnes za společnost Quest a budu vám přednášet o TurboPacku a o tom, jak tenhle nástroj ovlivňuje developer experience. Dřív než si ale tady na to odpovíme, pojďme nejdříve rozebrat, co to ten TurboPack vlastně je. TurboPack je inkrementální bundler, optimalizovaný pro JavaScript a TypeScript, napsaný v Rustu, od tvůrců Next.js a Webpacku. Ono to vlastně původně bylo tak, že hlavní autor Webpacku, Tobias Koppers, byl najatý společnosti Vercel pro optimalizaci Webpacku na účely Nextu. Samozřejmě to dovršilo svých limitů a tak přišel nápad vytvořit nový, jak jsem řekl, inkrementální bundler. No, než se k tomu dostanu, co to je ten inkrementální bundler, chtěl bych vám vysvětlit, co to je vůbec ten bundling obecně. Máme vlastně tři základní soubory, díky kterým jsme schopni vytvořit webovou aplikaci. JavaScript, HTML a CSS. V praxi to tak úplně není, my, tedy alespoň já ne, nevyvíjíme tady v těch jazycích. Místo JavaScriptu máme TypeScript, místo plain CSS využíváme například Tailwind a místo HTML skládáme komponenty například v Reactu. Proto, aby jsme tady z těch frameworků, preprocesorů, nástrojů to dostali zpátky do těch našich základních jazyků, budeme potřebovat takzvaný bundler. Bundler nám zajišťuje právě transformaci těchto souborů, optimalizaci a jejich minifikaci. Bundlerů je celá řada. Mezi ty nejznámější patří určitě Webpack. O Webpacku jste všichni snad slyšeli. Webpack je tu s námi od roku 2014, tuším, a je to doposud jeden stále z nejpoužívanějších bundlerů. Šlape mu na paty, ovšem nová generace. Mezi Vue komunitou například populární Vite, SVCP, což je defaultní bundler pro Next.js nyní, RSpack, Snowpack a další. Samozřejmě náš TurboPack. No, teďka tady víme, co to je bundler. Co to je tedy inkrementální bundler? TurboPack je jeden z produktů balíčku Turbo. Turbo vlastní společnost Vercel. A kórem tohodle Turba je takzvaný Turbo Engine. Turbo Engine má na starost hlavně tu věc, že zpracovává tu část aplikace, která se skutečně změnila. Vercel tomu, nebo tým TurboPacku, tomu říká Lazy First. Já mám zde uvedený také odkaz, kde Turbo produkty můžeme najít. Pokud tam ale ovšem přejdete, redirektne vás to na Turbo Repo a právě v Turbo Repu máme zmíněny všechny tyhle balíčky. Plánuje se v brzké budoucnosti oddělení. Chtěl jsem také zmínit, jak už jsem řekl, že TurboPack je napsaný v Rustu. Je to low-level jazyk, který je vysoce rychlý, je v něm napsaný například Vite a právě proto jsem zde uvedl i screenshot ze zmíněného repozitáře. Lazy First přístup lze jednoduše vysvětlit a vlastně TurboPack to i ve své dokumentaci takto prezentuje následujícím grafem. Tenhle graf se zaměřuje na first load. Máme zde dva soubory API TS a SDK TS. Pokud tyto dva soubory, že máme init, takže se zbundlí, nějakým způsobem se spojí a vznikne nám finální bundle.
Nicméně, pokud využijeme takzvaný hot module replacement, na který se TurboPack převážně zaměřuje, protože má spočítáno, že to ušetří při vývoji právě nejvíce času, pokud změníme soubor SDKTS, tak se nám zbandlí právě tento soubor a spojí se nám s již vybandleným APTS. Máme nový finální bundle. V současnosti je ovšem TurboPack v beta verzi, je tedy přístupný pouze pro development. Můžeme si to vyzkoušet, pokud využíváme, a to doporučuji, Next.js od verze 14 a výše. Je to i od verze 13.5, myslím, ale tam je starší verze toho Turba. Takže když si to vyzkoušíte, Next.js 14 a výše s flagem Turbo, nastartuje se vám dev server právě za pomocí TurboPacku. Pokud nastartujete tento dev server, TurboPack ukládá svoji mezipaměť do paměti počítače za pomocí právě zmíněného Turbo Engineu a po skončení dev serveru se vám tato cache smaže. Nabízí se možnost, protože vlastně Turbo je vlastněný Vercelem, tuto cache distribuovat napříč zařízeními. Vercel samozřejmě vydělává na tom, že poskytuje svým uživatelům cloudové služby, a právě proto si je chce ještě více udržet v tomto ekosystému. Je to jeden z cílů, proč vlastně TurboPack vůbec vzniknul. TurboPack proto, aby mohl být v produkčních sestavách, musí splnit nějaké výzvy, se kterými se potýkají i předchůdci, například Webpack. Jeden z nich je tree shaking, což je takový jak kdyby oklepávání mrtvého kódu. Když si to představíte, není to úplně algoritmicky jednoduchý problém a prochází se přitom celý právě strom. Chunking je další z výzeb. Pokud my chceme načíst, pokud máme ten finální bundle, tak my ho chceme vlastně rozdělit do menších chunků, protože pokud načítáme stránku, nechceme, aby celkový bundle se nám načítal právě s tou danou stránkou, a proto je potřeba chunking. Export mangling, což je vlastně o tom, že vy jako vývojáři jste napsali krásný název, popisný název funkce, nicméně ten bundler to vezme a typicky na nějaký krátký písmenka AAB to přejmenuje. Samozřejmě, pokud přejmenujete exporty, musíte přejmenovat také importy, což je opak inkrementálního zpracování. A poslední řadě scope hoisting, což je zjednodušeně to, že máme nějaký moduly JavaScriptu a ten modul obsahuje obal. My se chceme zbavit toho obalu a tu funkci distribuovat přímo do hlavního scopu. Já jsem si pro vás připravil také benchmarky, to určitě vás zajímá. Bohužel ty, které teď prezentuji, jsou deprecated, povíme si později proč. Nicméně TurboPack zde zmiňuje, že je 700x rychlejší než Webpack. Já když jsem si to spočítal, prostě úplně normální vzoreček, tak to vychází spíš 220x, což je, ale já věřím, že v nějakých testech si to TurboPack uspůsobil tak, aby jim to vyšlo příznivěji. Tohle je graf právě z porovnání hot module replacementu. Pokud se koukneme na další slide, tady vidíme screenshot z aktuálních benchmarků z dokumentace TurboPacku. Máme tady napsáno, že TurboPack teďka úplně není stabilní. Já upřímně nevím, co se mám o tom myslet, snad, že se blížej do finální části, a jistě mi dáte za pravdu, že posledních 20% projektů vždy nejvíce bolí.
No, přece jenom jsem vám chtěl prezentovat nějaký benchmark a proto jsem připravil test first loadu, což je věc, u které TurboPack trošku pokulhává, ale i přesto, když se koukneme na projektu zhruba o 500 modulech, za pomocí testu skrze Puppeteer, což je takový nástroj, který nám nastartuje instanci Chromu. Ten test byl psaný tak, že právě se nastartuje instance Chromu. Pokud vlastně skončí, tak se zaznamená výsledek. Znova se dev server nastartuje skrze Turbo, zaznamená se výsledek. Takhle proběhlo 100 měření a tohle je průměr ze 100 měření. Pokud ovšem koukneme na projekt většího charakteru, tak tady lze vidět, že ty rozestupy úplně tak velký nejsou. Naopak v některých měřeních dokonce TurboPack byl za SVC packem. Tohle je na samozřejmě projektu Next.js 14 vyšší, 1500 modulů, opět 100 měření. No, chtěl jsem vám připravit také produkční test, ale bohužel, jak jsem řekl, produkci TurboPack opravdu není, ale pokud přejdete na stránku rvturbojet.com, tak se dozvíte, v jaký fázi TurboPack nyní je. Je to zhruba 90% všech splněných testů, ale jak už jsem řekl, ty poslední procenta prostě bolej nejvíce. Chtěl jsem také zmínit, že už jsem to i řekl, že TurboPack je vlastněn společností Vercel. Tahle společnost sebou v naší komunitě nese více a více kontroverzí, hlavně díky vendor locku. TurboPack vyšel právě za účelem držet své uživatele v tom daném ekosystému a pokud budete jejich cloudové služby používat, budete mít samozřejmě přístupnou i sdílenou cache, což vám může zrychlit mezitýmovou spolupráci, ale také například rychlost produkčních pipeline. Samozřejmě se to nese i ruku v ruce z Next.js, protože TurboPack je plánovaný jako hlavní bundler pro Next.js a podpora ostatních frameworků zde je plánována. V dokumentaci uvádí Svelte, nicméně se obávám, že například konkurenční Nuxt úplně s tou podporou dobře nebude. Ještě k tomu vendor locku chtěl bych vás ještě pozvat na přednášku Michala Matušky, který o tom bude mluvit víc, mě bohužel nestačí časový limit. No a konečně k tomu developer experience. Já když jsem si to připravoval, tak jsem si dělal takovou rešerši, takovou mapu. Vyšlo mi z toho různé věci, ale dokázal jsem to narvat do těle čtyřech kategoriích. První z nich je orientace. Pokud vlastně vyvíjíme na nějakém repozitáři, je pro nás klíčové psát čistý, udržitelný, dobře zdokumentovaný kód. Samozřejmě praxe mluví jinak, ale všichni se o to alespoň snažíme. Rozšiřitelnost. Nechceme si zbytečně zavírat vrátka. Čili pokud budeme dodržovat známý architektonický postupy, pokud nebudeme využívat nějaké zvláštní knihovny třetích stran, tak bychom náš projekt měli udržovat rozšiřitelný. Rychlost, samozřejmě v dev komunitě nejvíce skloňované téma. Chceme mít rychlé testy, u nás v Questu se tohle řešilo tak 7x. Chceme mít rychlé buildy, chceme rychle releasenout naší aplikaci, Core Web Vitals a tak dále. No a samozřejmě se nemohlo vynechat i spolupráci, protože většinou fungujeme v týmech a chceme, aby týmová spolupráce byla co možná nejvíce efektivní. Takže například Jira s tím pomáhá, GitHub, já nechci propagovat nějaký nástroje, ale tyhle ty používáme třeba my. No a jak tedy nám TurboPack k té developer experience přispívá?
No, v té orientaci jsem to upřímně trošku hledal, nicméně jsem našel. Pokud vy právě nastartujete zmíněný dev server a vyzkoušíte si hot module replacement a záměrně uděláte nějakou chybu, tak vám právě logger vyjede chybu tam, kde ji máte, a nikdo nemá rád z nás, když chyba odkazuje na prázdný řádek. V rozšiřitelnosti jsem to bohužel nenašel, nicméně u rychlosti jsem se úplně snažit nemusel. Tam, jak jsem zmínil, TurboPack pomáhá hlavně při hot module replacementu díky své pokročilé cacheovací logice. A samozřejmě, pokud budete využívat Cloud Vercelu, což já tím nechci tuhle společnost propagovat, naopak, my v Questu máme rádi například AWS a jejich Amplify, a tak když budete používat cloudové řešení Vercelu, tak se vám ta cache bude distribuovat napříč zařízeními a napříč produkčními buildy. To je za mě vše. Moc děkuju za pozornost.